Čus, je jsem Jonáš Videjka a dneska tady mám pro vás takovou super speciální věc. Možná jste si říkali, že jsem skoro nikdy v životě nedělal žádný srazy nebo co takovýho, ale to se momentálně teďko změní a přes příští týden, přes příští středu, konkrétně 29. srpna, budu dělat v Praze sraz. Konkrétně ten sraz bude dělaný v Rilgíku v Praze, v Konivově ulici, když tak dole v popisku máte Facebookovou událost, kde máte všechny možné informace ohledně téhletý události, máte tam, kde je přesná adresa, v kolik to bude. A určitě se běžte na to kouknout. Pro mě tenhle ten sraz bude úplně totálně první sraz, který budu organizovat já sám. Takže ty kráso, bude to celkem jakoby pro mě možná hektický, ale uvidíme, docela dost se na to těším. Takže pokud máte 29. srpna čas, tak určitě nezapomeňte přijít na sraz, protože bude určitě zábava, bude tu tam já, budu tam Market, bude tam spousta dalších jiných lidí, i spousta jiných možná youtuberů, možná i Simon až ze Slovenska přijede, takže to si určitě nenechte ujít. No a já se budu na vás těšit, takže určitě dole v popisku videjka, jak máte tu událost, na tom Facebooku, tak určitě tam když tak zaklikněte, že přijdete, budu hrozně moc rád, když to tam dáte, abych věděl, kolik vás aspoň tak nějak plus minus přijde, protože je to bylo takový lepší, jakoby, že víte, že tam třeba přijde 50 lidí a ne třeba 200. Takže je to potom takový lepší si to říct, kolik tam bude lidí. Takže určitě pokud o to máte zájem, tak tam zaklikněte, že tam teda přijdete, nebo aspoň že se o to zajímáte, cokoliv. Budu se na vás těšit. Bude to opravdu superový sraz, věřím v to. Zároveň na tom srazu si budete moct koupit můj nový merch, který nedávno momentálně vyšel v Real Geeku, takže určitě si budete ho moct tam koupit. Určitě na srazu si budete moct udělat se mnou třeba nějakou fotku, pokud budete chtít, udělám třeba nějaký podpis pro vás. Můžeme pokecat, můžeme tam zahrát nějaký hry, protože v Real Geeku zároveň jsou ještě i konzole, takže bude to super, si myslím v tom, že si můžeme prostě jak tam hrát nebo prostě kecat. Prostě bude to opravdu super, já se hrozně na to těším. No ale tohle je asi všechno k té pozvánce, protože všechno máte dole v té facebookové události, koukněte na to, v popisku videjka je to úplně nahoře, takže koukněte se na to a OK, to bude všechno. Uvidíme se na srazu a zatím čus.